Ahoj děti. V Matýskově matematice se nacházíme na opakovací stránce, která je nadepsaná plný modrý kruh. A vidím zde jedno dlouhé cvičení. Je o nakupování, takže si nejdříve prohlédneme matýsku v obchod, co nám nabízí. Tak, švestku za korunu, jablko za dvě koruny, hrušku za tři koruny, tady je tohleto hroznové víno které má nějakou spíš fialovou barvu je za čtyři koruny a tohle světlonce zelené za pět korun. Tak je tady vyměňování. matýsku, Ano, přemýšlíš správně. Dvě jedno koruny jsou úplně stejně jako jedna dvou koruna. Tak, mne, tak pojďme do interaktivního cvičení a jdeme platit ale přesně tu cenu, která tady je. Takže jablíčko za dvě koruny. Čím přesně zaplatíme dvě koruny? Ano, dvěma jednokorunami. Jdeme dál. Čtyři koruny. Dvě dvou koruny. A teď už počkám na vás. Co mi vyberete? Jedna a jedna jsou dvě a dvě čtyři. Pět. Výborně. Tady pět jedno korun. To bylo lehké. Tři koruny. Tady pět korun, než to spočítáte. Tak já chvíli počkám, výborně, takže je to tady dole. Tři koruny, kozor, ne tři mince. Ta čísla dohromady musí dát součet tři, Tři koruny dohromady, tak jedna koruna. No a ještě tady máme takhle, tak počkám, než to spočítáte. Ale ono to dlouho netrvalo tady. Tak to by nám stačilo, takže teď se vrátíme sem. No a je to opakovací stránka. Takže prosím vás, nezapomeňte si přečíst zadání, vyřešte všechny slovní úlohy, no a přerušte video a až to budete mít celé hotové, tak se vraťte a já vám ukážu řešení. Tak prosím. Tak tohle asi trvalo trošku déle, takže teď už jsme všichni pohromadě, tak já otevřu řešení, no to je trošku maličké, takže tadyhle se pokusím to otevřít, roztáhnout takhle, abyste to lépe viděli, no a podíváme se na to. Takže jste nejdříve přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, piš a vymaluj. Tak první slovní úloha. Milá míla kupuje jablko a hrušku. Samozřejmě, že jste se zeptali na to, kolik míla zaplatila za nákup. Jablko stojí dvě koruny, to tady je napsáno a hruška 3 korun, 2 a 3 rovná se 5, takže 5 korun tady vymalovaných, Míla zaplatila 5 korun i tady v měšci. Milá Ola má 5 korun, Ola kupuje švestku za korunu, takže zase jste se ptali asi, kolik Ole zůstalo peněz, má 5 korun, bez jedné koruny za švestku, rovná se 4. Tady to máme v peněžence a i tady musela zaplatit jednu korunu, takže i tý, ole zůstaly 4 koruny. Tak a teďka trošku rychleji. Ela kupuje švestku a tohle fialové, hroznové víno, švestka za korunu a fialové za čtyři, dohromady pět, čili mohli jsme se zeptat, kolik Ela zaplatila, odpovídáme, Ela zaplatila pět korun, pět korun a tady všechno vybarvené. Tak, malá Ila má pět korun, Ila kupuje, to víno, z to, toho to zelenější víno, kterému říkáme bílé, tak, ale to je za pět korun, takže kolik ile zůstalo peněz, měla pět, bez pěti hm, úplně nemá vůbec nic, rovná se nula. Tady poškrtáno, tady poškrtáno. Malá Emma kupuje švestku a jablko, takže zase kolik malá Ema zaplatí, švestka koruna, jablko dvě za tři koruny dohromady, takže tady zaplatila Ela tři koruny. Ema, pardon, Emma, a tady tři koruny, mohli jste to mít vymalované i takhle. No a jsme u Pepy, ten má tři koruny a kupuje si hrušku, to je taky za tři koruny, takže kolik mu zbylo? 3 bez 3 rovná se 0, všechno poškrtané. Pepo, nezbylo ti vůbec nic, nemáš žádnou korunu. Takže máte všechny slovní úlohy takhle vypočítané? Jestli ano, tak já vám moc gratuluju a umíte nejenom číst, ale víte, co čtete a umíte to použít při výpočtu slovních úloh v matematice.